Ekobojovník. Odsouzení k zániku. Ahoj, Simpsonovi. 12. dubna ve velkém stylu a šampaňské, kaviár, grilované ledové sochy. Přines dárky, kámo žárty, požára párty, tak si to přijďte užít a mě nechte v klidu umřít. Loučení se svobodou, 2 dny do svatby. Neukazovat žákům, nevyhazovat. Skladovat v knihovně na polici u země. Rady pro děvčata, jak se chovat na pracovišti.